chcete změnu v Evropské unii, že chcete, aby se prosazovaly české národní zájmy a že nechcete politiku vlády Andreje Babiše. Vy budete si moc postěžovat, vytknout chyby, případně pochválit. Jako veskrze pozitivní. Je tady hodně takových, řekl bych, postarších párů a ty jsou jako většinou strašně nadšený, jo, a jestli chtějí povídat. Ale jde to dobře, mám každý den něco, budu někde, teďka jsem jel, jedu z nějakého cyklistického závodu, kde jsem startoval. Dal bych si pivo. Můžete mi vysvětlit, proč Zeman dělá to, co dělá? Dobrý den. Tak to nedokážu vysvětlit. Je to příležitost pro nás, je to příležitost, jak se setkat s lidmi. A jestli v tom někdo chce vidět svátek práce, nebo svátek jara, nebo svátek lásky, to bych řekl, že není tak podstatné. Probíhá to tak, jak má. Probíhá to tak, jak má, ještě to nějakou chvíli. Probíhat bude. Dobré, pravicové straně, ať už je na svém konzervativu, za prvé, za druhé, za třetí, za čtvrté, za páté. Starost životní prostředí. Já ti se nepovím. No, mě taky. Tohle je tradičně výborná akce, protože právě, že tady do těch lidí tu politiku nedáváme pod tlakem, že to do nich netlačíme a že se s nima normálně bavíme, tak to tady fungovalo a funguje vždycky trochu jinak. Já doufám, že to je i probouzení ze zimy politické. To, co je kolem nás, to je skutečně mráz a sichravo. Já si myslím, že to je o jaru ODS, jdeme nahoru, kvetem, rozkvétáme a já myslím, že ty volby dokonce vyhrajeme. Takže nebojme se říkat, co se nám líbí, nebojme se říkat, co se nám také nelíbí, hlavně se nebojme přijít s novými řešeními a s nápady, jak to, co se nám nelíbí, změnit.